sousedi tady už od rána prostě klepají, vrtají a s tam něco jako spravujou. A něco jako půl hodinky začíná online hodina, máme teda 3, ano, takže to bude to easyčko. Máme vedle sebe děti, akorát, že oni nejsou teďka vidět a ještě navíc k tomu smykají, protože tady je největší tma. Ale já si půjdu a za chvilku zapnu čas, abych připravila, kdyby něco přišlo a pak se musím teďko krout na e-mail, jsem něco nemusela ani četla. Takže z domácí úkol jakože opravený, jestli jakože jestli to dobře nebo tak. Takže každý bude trošku sedlo, tak si rozděláme 10. políčko, já jsem za jakože ráda, že už 10. protože jsem za 14, jo, na 14 jsou Vánoce, pokud nejsem blbá, ale nepočítám to špatně, protože matika nikdy nebyla mega už, takže teďka budu rozhodnout, že už se mi teda roztáhla a ano, je to zase zemina. Kvůli framboránu, takhle kvůli trnátku boránu a jako přednáším borány, stojí nějaký 2 vole, tady teda děti mě asi ještě furt nebudou vidět, ale tady prostě mám Anetku, tady mám Matyho, ježišmarja, Maty, ty máš to určitě to máš skončit. Vlastně dítě přemíkám až po všech hodinách, takže tak a tak se teda budeme rozbavit ten adventní kalendář. Já mám teda takovej to adventní kalendář. Se kdo má taky a dneska je teda 10. Takže 10. Tady je 10. Tady. What the fuck? To není na to. Je to tady. Takže máme tady snickersku. Vlastně já vám ukážu, co v tom kalendáři může teda všechno být. Tady pro ty takové. Takže ještě jsem v tom neměla tady tu cestu, kde se ještě to je nějaká teaser. Nějaká jako dobrá, vlastně nikdy tam nebyla, možná bude 24, tady je ve 24 bude vlog, pak by mohla půjde na kráčka, protože chceme. Pak tady máme tuhle, která je docela dost dobrá. Toto je teda normální čokoládová a pak je tady teda ještě jedna a to je teda karamelová. Jo a pokud slyšíte nějaké zvuky někoho komercí, tak máme kráček a ulice V, takže ho potom budu pustit. Pak je tady Twixka, která tady už taky byla poslední, že byla kromě ten teasers. Pak Milky Way, pak je tady ta snickerska, jak jsem říkala, pak je tady Pompy a Marska ještě, takže já říkám pustit kráčka, ozvu se. Takže to teda skončila teďka teda 1. hodina a venku je prostě škaredě, je tak zataženo. OK, Vivian si hraje na dřevorubce. Venku je prostě zataženo, fouká tam, je tam zima, takže já jsem si na sebe vzala mikinu. Ano, mám mikinu z IKEA. Kdybyste se ptali, odkud je, tak je z CAčka, ale dostala nějakou stovku a teda z IB2, takže kdyby někdo měla zájem, tak CAčko. Že nikde jinde, akorát v CAčku jsem to tu mikinu koupila, ale žádná reklama, jo. Takže mi teďka teda skončila angličtina, tak já budu mít zemák a pak ještě matiku.
děti furt teda spíkají a ty zvuky v pozadí, pokud to jde slyšet, já to vůbec nevím, tak to dělá tam Vivianka, to je ten náš králíček, tak se jmenuje Vivian, tak Vivianka si většinou je pod postelou, ona většinou tam to kouše a já nevím, co s tím mám dělat, protože já nevím, tam nedošáhnu. No, takže tak. S chvilkou mi malem se na papíry a já se teďka půjdu asi nachystat oblečky, co dám teda potom, až se zbudijou, a to potom nemusím chystat na poslední chvíli. Že to jdu nachystat a ukážu vám je. Jo, a jen tak. Nejdřív už jsem se převlíkla do normálního, akorát, že mám ještě pyjamový getě, protože jsem si vlastně dala tu mikinu a potom mám už normální tričko, takže já to nachystat a ukážu. Takže nám teďka teda skončila 2. hodina, máme zase v 10 poslední hodinu matiku. Děti se mi už pomalinku probouzijou, Maty tady s chvilkou brečel, tak jsem ho utěšila a teďka půjdu asi děti nakrmit, převlíct je. Udělala, musím mít potom ještě napustit mlíko, ale to udělám asi za chvilku, protože říkali, že ještě nemají moc hlad. Takže. Tak já si už zase nebudu a zase po hodinách. Takže uběhly asi nějak 2 hodinky. Od toho jsem se vám ozvala, jelikož jsem nedělala nic zajímavého, jenom všechno furt dokola. Já jsem teďka teda u mamky. Koukám se na figuru 1, protože jsem místo 1 zkoukla celou 2. Takže musím koukat na první sérii. Jen tam Hensliky a děti mi teda usnuli, ale to je taky. Takže za hodinku přijde asi kámoška, takže ne? Čekajte, tady teďka piju minerálku, nebo to minerálka, je to taková kyselka. Před chvilkou jsem teda sedla i rohlík, koukala jsem se na to kakeguru, jenže samozřejmě se to muselo prostě pokazit a muselo se to seknout, to už nešlo prostě pustit. Nebo ten tablet se sekl prostě, já mám úplně špatný tablet, já mu ukážu. Úplně nejvíc špatný tablet, prostě jako, on je rozbitý, on to není ale moc vidět, teďka si vidíte. A vlastně ty čudlíky, to jsou tady ty malinkatý, tak to vlastně já to nenatočím přímo přes kameru svoji, protože by to nejde na přes takovou aplikaci jednu, takže proto to tam mám. A vlastně on je křaplý, on to není prostě vidět, jo, už to vidíte takhle, tak to jednou spadlo. Takže nefunguje a za chvilku mě teda měla přijít kamarádka. Takže. Já teď se před chvilkou zbudil a dala jsem mu mlíčko. A to mě říkala, že bych si mohla vzít už dneska tu klučičí flaštičku. Takže my teda teďka děláme tady s mámou perničky. Tady teďka vykrvuje máma, já jsem vykravovala do teďka. Mám z toho červený trochu ruky. A tady máme teda první varku perničku, jsou jako docela dobrý a jsou ano světlý, protože nevím, vůbec nemám šajna, protože tento trošku nepovedl. Ale tady ten... Nám trošku nepovedl. A... Dáme trochu kaká do té dvojná. Ne, kakao to zkazí. Tady se to taky peče a tady máme teda zatím další a děláme jen tak z radosti jeden línek, když to napadlo mě. A máme tolik. A máme to na 13 minut. Už jsme teda zpátky doma a asi konec dnešního vlogu. Takže doufám, že se vám ten vlog z dneška líbil, pokud byste chtěli i zítra. Tak nějaký ten lajčík a to tak půjdu, doufám, se střídat, pokud to nestříhám, tak budu vážně triggered. Hodně. Teďka jsem měla polívku, takže mám takový trošku, to je takhle červený, ale... Takže zítra bude vlogmas číslo 11, jo, nebo spíš jako by pro vás číslo 2 a pro mě 11. Ahoj!